to natačíš? Mhm. Bro, já jsem teďka skakal na prdeva, ten trochu to štípl. Neskače na nohy. Jak stojí? To stojí za to líp. Nehehe. Onko, to zní. Pojď mi kruh, já jdu s kruhem. Pojď mi ho. Pojď mu ho. Jo, pojď, prosím. Prosím, stejně nejsi ve vodě. Lubo, chytej se. Ne, ty spojď, pláče tam za čičo? No tak ne asi. Kruho, ne? Dneska až první. Je to, ale dělej. To prdel. No to si piča, no. Salto, máš kruh? Já mám kruh. Jsi srát? Jo, já. On jde bez kruhu. Ty tam jdeš chagat, ty buzerante. Na vole. Já odplovám k břehu. Kuba se bojí. Ukaž to salto, jak to vychází. No jasné, vole, já jsem pokusný králíček, no. To vyjde dobře, ale se odrážíš dobře. A bokem. Zkusím to potom. No skáč, pičo. Jeď, ty jeď, vole. Jeď, Jiro, jeď. Jeď. Dělej, pičo. Dělej, za nic nedáš, ty čuráku jede. Já to nedám salto. Tak pojď bomba, no, pičo. Jo, pičo. Dělej. Mě se nechce, pičo. Dupej, pičo. Teď nebo to doskočí dál? No, tak dělej. Tak pojď, Kaďo, pojď, začínaš. Já ne, Hugo. Teď jsem vylez, vole. Tak začínej, to doskočí nejdál. Tak to jsem tu malé rozběhne. Aha, jo. Hej, hodím tu sprinta. A tu tam, kde jsi, jo? Co? Tu tam, kde jsi. Dobré. Hej, můžeš se utopit? Ale oni to dělají ze srandy. Málo! Kraju, a stůj! Ty pičo, ty je těžké, ale. Kopal, ale vidíš, že skáču? Já jdu druhý. Tak uhni! Kam plave? Nechal zůstat na tom místě, ty